Tak dobrý večer, mé jméno je Marie, já pracuji na Přírodovědecké fakultě České univerzity a dneska vám řeknu něco málo o ledovcích. A ještě než se do toho pustíme, tak možná někteří z vás nevíte, ale Češi mají arktickou základnu, kterou spravuje právě naše univerzita. A ta se nachází na Špicberkách, což je pro nás taková nejpřístupnější Arktida, která patří Norsku. A ta česká arktická základna se skládá z takového jako domu, stanice, který se nachází v hlavním městě Špicberk, tady s naším týmem a s naším bývalým rektorem a děkanem, kde máme laboratoře a různé věci. No a pak máme terénní stanici, kterou otvíráme většinou jenom v létě nebo případně na jaře. Máme k tomu samozřejmě nějaké skútry, čluny a tak dále. No a pak máme loď Klione, která může cestovat všude kolem Špicberka. To je taková arktická infrastruktura, kterou my využíváme k výzkumu, ale i třeba k přednášení. Protože my pořádáme pravidelně kurzy polární ekologie, na které se od příštího roku budou moct přihlásit studenti vlastně z celého světa. Teď jsme museli zrušit kvůli koronaviru dvakrát, ale těšíme se, že příští rok už se to povede. No a jenom úplně něco málo krátce ode mě. Tady jsem blízko té naší arktické základny na Špicberkách. Já se věnuju výzkumu ledovců a života na ledovcích už nějakých 17 let. Ta práce mě hrozně baví, i když není vždycky úplně jednoduchá. Občas tady třeba jsem v Antarktidě a musím tady měřit nějakou produkci, ale je tam jakoby nesmírně těžké to počasí. Někdy je to taková jako pohodička, že jo, člověk si pracuje se spoustou techniky a je to skvělá práce a chci vám o tom něco málo říct. Tohle bohužel teda jenom jediná taková jako nevýhoda je, že sebou musím nosit spoustu krámů a oblečení a věcí, které mě v terénu chrání a které mě v terénu vlastně zajišťují bezpečnost, takže se nestratím a že mě třeba nepřepadne lední medvěd. No a občas musíme trávit čas ve stanech, ale tohle je všechno takový to hezký, to je ta terénní část práce a samozřejmě hodně té práce i té ledovcové je za počítačem a zpátky tady doma. No a to je tak všechno o tom mém pozadí a teď už se teda vrhneme na to, co to vlastně ty ledovce jsou a co si o nich můžeme říct. Já začnu tak trošku netradičně a řeknu tím, co vlastně jakoby ledovce a lidi spojuje. Lidé se odjakživa tak trošku jako báli ledovců, nechodili tam, prostě v mnoha kulturách třeba tam sídlí božstva a má to velice dobrý důvod, protože chození na ledovcích není úplně bezpečné a opravdu rakouský alpinský klub tak nějak jakoby započal tyhle objevování ledovců. Na ledovcích, to asi teď nebudu říkat nic nového, dostaneme se k tomu v té přednášce, ledovce otávají a ledovce jsou takovou jako zásobárnou věcí, které tam třeba někdy zamrzly a teďko vytávají. A můžou to být lidská těla, můžou to být nějaké poklady, různé artefakty, třeba prostě z doby bronzové, a nebo prostě i třeba takovéhle nějaké jako vraky, které dneska vytávají z ledovců. Zároveň já třeba hodně se mě lidé ptají, jestli tam můžou být třeba uložené i nějaké patogeny. Tady to asi všichni znáte, to je z filmu Věc. Ano, i to je možné, oni jsou v ledu, anebo i třeba v zamrzlé půdě jsou třeba uložené nějaká těla, která třeba do té zamrzlé půdy byla pohřbena celé vesnice, kde lidé zemřeli na španělskou chřipku. A ta těla se vlastně v tom ledu nebo v tom, té ledové půdě nerozkládají. Dokonce jsou i případy, kdy vlastně antrax těla soba, který byl 70 let vlastně v zamrzlé půdě, tak vytanul a nakazil bohužel jednu vesnici a zemřel 12-letý chlapec na Sibiři. Jsou to naštěstí ale ojedinělé případy a věříme, že to není něco, co by třeba mohlo způsobit nějakou celosvětovou pandemii, protože se to stává lokálně a je to možné relativně rychle zachytit. Já tady ještě úplně, než se pustíme úplně přímo na ten povrch a na to nitro toho ledovce, tak tady ukazuju Stonehenge, který s ledovci ku podivu souvisí, že to jsou tato úžasná stavba na těch salisburských pláních, kdy lidé dlouho nevěděli, jak se tam vlastně tyhle kameny dostaly. Protože my víme, že oni pocházejí, tyhle modré kameny, tyhle dolority, že pocházejí z poměrně daleké oblasti z jižního Walesu. No a předpokládalo se, že je tam táhli prostě po vodě nebo je tam táhli nějakým způsobem prostě na zádech nebo měli nějaké vozy, což bylo jako na tu dobu prostě neuvěřitelné. No a ukázalo se, že on je tam prostě jenom přinesl pravděpodobně ledovec. Že to jsou takové jako zbloudilé kameny, které tam byly vlastně tou masou toho ledu, která prostě se neustále posouvá a vlastně v minulosti prostě
zakrývala mnohem větší území a menší území, tak je tam v podstatě přinesla. No a teď už teda jakoby se podíváme, co to vlastně ten ledovec je, co je tato ledová masa. No, když bychom se koukli na tu úplnou jako definici ledovce, tak je to ledová masa, ale která se vlivem zemské tíže pohybuje, podobně jako voda v řece, takže on prostě neustále vlastně se přesouvá tam ta masa ledu, on se vlastně neustále pohybuje. Ten ledovec se skládá primárně ze srážek, a to primárně ze sněhových srážek. Může to být i trošku déšť a trošku mlha, ale hlavně je to ze sněhu. Ten sníh potom projde takovou jako transformací, kdy ty vločky, jakmile dopadnou na zem, tak oni se hned transformují v závislosti na tom, jestli je jako zima nebo jestli je vlhko. A pak až vlastně, když tam jsou ty podmínky dostatečně dobré, je dostatečně velká zima po dostatečně dlouhou dobu, tak oni se přetransformují až na led. A takhle to trošičku vypadá. Ten ledovec je složený z vrstev, když se takhle na něj podíváme jako z profilu. A vidíme, že když jdeme do nitra toho ledovce, nebo když se koukneme takhle ze strany, tak ty vrstvičky jsou čím dál menší. A to je proto, že ta tíže toho ledovce vlastně na to tlačí a zmenšuje ty vrstvičky. A zároveň ty vrchní vrstvičky, ten sníh, ty jsou ještě plné vzduchu, tam je ještě spousta, tam jsou ty sněhové vločky, ale prostě pak dochází k stlačování a stlačování. A v důsledku toho je i v těch spodních vrstvách ten led modrý, protože už tam není žádný vzduch a může se tam vlastně, a to světlo jim vlastně může procházet a neroztříští se tak rychle jako v tom sněhu. A těch vlastně v každé téhleté vrstvičce je uložen jeden roční záznam o tom, jaké byly podmínky na Zemi v době, kdy se vytvořila. Takže když my se koukáme vlastně do nitra toho ledovce, když jako třeba vrtáme a sbíráme vrty, tak můžeme zjistit, jaký byly vlastně podmínky na Zemi. Jaký blok klima, kolik bylo CO2 v atmosféře a tak dále. Takhle to trošičku vypadá. Ty krystaly toho ledu, ten led je vlastně taková něco mezi jako kapalinou a něco mezi vlastně minerálem, pevnou látkou. No a jenom bych chtěla říct, že ten ledovec, než se vytvoří, tak právě musí získat, vlastně musí tát. A to, ten ledovec to trvá různě dlouho v různých oblastech. Třeba v Alpách ten ledovec stačí, aby měl třeba 20 metrovou mocnost a už začíná vlastně téct, už je to ledovec. Zatímco třeba v suších a studenějších oblastech, jako třeba v Grónsku, musí mít třeba až 100 metrů. A to je proto, že se to je kvůli viskozitě, která je vyšší, když je nižší teplota. No a takhle vidíme, že ten led je skutečně modrý, je právě stejně modrý, jako je voda. No a ledovce, kde je vlastně vůbec na světě najdeme? No, my je najdeme prakticky na každém kontinentu, kromě Austrálie, i když najdeme i na Novém Zélandu, najdeme je i v Africe, i v Asii, i v Jižní Americe. Ledovce pokrývají asi 10% povrchu, zhruba velikost Jižní Ameriky, o něco menší, ale ještě ne úplně dávné minulosti, v té poslední době ledové, která vlastně skončila před nějakými 12 tisíci lety, vlastně ledovce pokrývaly 1/3 naší země. V Evropě byl obrovský ledovcový štít, který byl mnoho kilometrů tlustý. No a ledovce, když vlastně během té doby ledové, během těch dob ledových, když vlastně oni vyplňovali celá údolí a pak zase se ztráceli, tak obrovským způsobem změnili tu krajinu. To vidíme ve Skandinávii, vidíme to v Británii, vidíme to prostě na sever od nás, jak jako a v Alpách, jak je vlastně ta krajina plně formována těmi ledovci. No a co je důležité možná zmínit, tohle je, možná poznáte, je to ten slavný Ötzi, ten člověk, který náš jakoby předek, nebo který žil před nějakými jako 5000 lety. A on, ten Ötzi, žil v době, kdy těch ledovců bylo ještě méně než je dneska. Chci říct, že ten ústup těch ledovců od té poslední doby ledové není lineární a bylo období zhruba před takové v holocénu, kdy bylo tepleji, mnohem tepleji, asi o 2 až 3 stupně než dnes a kdy ty ledovce vlastně dosahovaly vyšších poloh než dnes. Měly to rozložení v Alpách menší. A ten Ötzi byl pravděpodobně až třeba od nějakých 4000 metrů nad mořem. Takže chci říct, že vlastně to ustupování těch ledovců není lineární, nejsou to lineární systémy. Ale to oteplování, které vidíme dnes, je výrazně rychlejší než to, které nastalo kdy v minulosti. No a teď jako jenom úplně prostě tak nějak vám chci ukázat nějaké obrázky ledovců a my je samozřejmě kategorizujeme do spousty různých typů a je to podle toho, kde se nacházejí, podle velikosti, podle umístění prostředí, podle typu pohybu a rychlosti pohybu, je toho spoustu. Já vám ukážu jenom, jak tak nějak ledovce třeba můžou vypadat. Tady vidíme, že prostě ledovec může
zasahovat třeba do moře nebo zůstávat na pevnině, může prostě překrývat celé hory nebo může být prostě stlačen do údolí. Tady to je třeba takový jako ledovec, který je opravdu limitován tím vlastně tou krajinou, že on vytváří vlastně, on je v té oblasti mezi těma vrcholkama. A tady to je stejný ledovec, ale v dolní oblasti už není jako limitován tím prostředím, takže se může takhle jakoby rozplyznout. Tvoří takový jazyk neboli piedmont. Tady máme ledovec, který, to je na Špicberka, který vlastně je přímořský, který zasahuje až do moře. Spousta těch ledovců, oni vlastně končí někde na zemi, ale pak část toho ledovce vlastně pluje na moři. A třeba kolem Antarktidy je to 75% kolem Antarktidy má vlastně tyhle ty ledovcové šelfy, které vlastně zasahují do moře. Protože se třeba na Špicberkách hodně otepluje moře, tak tyhle ty ledovce jsou hodně citlivé na změny klimatu a poměrně hodně ustupují. Tady to je ledovec, tady také na Špicberkách, a to je ledovec, který má takový speciální pohyb, říká se tomu surge. A proč ho ukazuju? Protože tam je velké množství vlastně takových těchto ker, které z něj padají. A to je proto, že on se pohybuje, tam třeba na Špicberkách i v jiných oblastech jsou ledovce, které jsou třeba v klidu. A pak najednou nastane období, třeba během prostě roku až 5 let, kdy oni najednou začnou strašně intenzivně přesouvat vlastně hmotu, začnou obrovským způsobem ztrácet hmotu. Můžou se třeba posunout o 100 metrů a takovýmhle rychlým způsobem se pohybují. A tohle je právě jeden z těchto ledovců, který se takhle jakoby intenzivně začal najednou pohybovat, než zase třeba na 100 let začne být úplně v klidu. A proto vlastně před ním je takové obrovské množství vlastně těchto ledových ker. Tohle je ledovec blízko naší stanice, který my intenzivně studujeme, a to byl původně ten přímořský ledovec s takovou jako velkou hranou, a tady vidíte vlastně v prostředku toho obrázku, že on už jako dosedá přímo na to vlastně už na tu zem, že už vlastně ztratil tolik, on ustoupil za posledních 100 let jako asi 3,5 kilometru, možná ještě více, a už vlastně ztratil tolik masy, že už vlastně je přikotvený na té zemi a pomalu se začíná vlastně splošťovat. No a tohle je třeba ledovec, který je nedaleko od rovníku v tropické Africe v Ugandě, nějakých jako téměř 5000 metrů nad mořem. Teďko ještě jenom vlastně, jak se ledovec v podstatě vůbec, co je taková ta dynamika, jak on roste. No, ten ledovec přibírá vlastně hmotu těmi srážkami, ale tomu nedochází všude stejně. On většinou přibírá hmotu hlavně v horních částech a tu hmotu ztrácí naopak v létě táním nebo telením. Telení to je to, když on ztrácí právě ty kry, a nebo to může být i jako sublimací a evaporací třeba v nižší, prostě když je hodně zima. A když je ten ledovec v rovnováze, tak tyhle ty věci jsou tak nějak v rovnováze. On vlastně v těch vyšších polohách prostě přibírá a v těch nižších polohách ztrácí. To znamená, to by normálně vedlo k tomu, že on by vlastně se pořád jakoby tady jakoby rostl a tady ztrácel, ale tím, že vlastně on teče, tak se ta masa jakoby přesouvá zase zpátky dolů. Tady to vypadá takhle, tohle je to telení. A taky vidíte, že ten led je opravdu modrý, to je takový ten nejstarší led blízko toho čela toho ledovce. No a když je teda ta hmotnostní bilance v nějaké rovnováze, tak říkáme, že ten ledovec prostě je v rovnováze. A tomu vlastně, když přibývá, říkáme akumulace, a tomu, když ztrácí, říkáme ablace. No a buď je teda vlastně ta jeho hmotnostní bilance pozitivní, to znamená, že on časem přirůstá, může být v létě třeba negativní, v zimě pozitivní, ale celkově je pozitivní, tak ten ledovec přibírá. A když je tomu obráceně, tak ustupuje. A tady je vidět, že vlastně ten ledovec tím, jak vlastně on ještě pořád jakoby se vlastně při tom pohybuje, tak vlastně on sebou vlastně nese třeba obrovské množství materiálu, který se tam různě transformuje. On se vlastně v těch horních polohách přesouvá vlastně do nitra toho ledovce, a pak když se dostaneme do těch dolních poloh, tak to zase vytéká ven a dostává se to takhle jakoby do těch stěn. Takže potom, když jste třeba pod ledovcem, tak vidíte tam prostě neuvěřitelné tvary, jak se tam vlastně ten sediment, který třeba jde s tím ledovcem, jak se tam jako transformuje. No a ta hmotnostní bilance se měří prostě satelitními měřeními, ale i tím, že prostě máme různé ablační tyčky, u kterých se přesně měří, kolik vlastně odtávají a jakým způsobem se posouvají. Měří se také vlastně bilance prostě sněhová na povrchu, protože to je důležité pro ten vodní cyklus. A sleduje se to takhle na poměrně velké množství ledovců po celé světě. Máme takovéhle tyhle ty ledovce, a potom je organizace, která vlastně sbírá všechna tato data ohledně vlastně světových ledovců na všech kontinentech. No a ten ledovec my rozdělujeme teda podle toho, kde přibírá a kde vlastně dochází k tomu tání, na takovou akumulační zónu, která je v těch vyšších nadmořských výškách, a na ablační zónu, která vlastně
v létě ta ablační zóna je víceméně bez sněhu, zatímco ta akumulační zóna v zimě zůstává, tam zůstává sníh, takže tam se musíte, když jdete po ledovci, se musíte navázat, protože tam mohou být trhliny, které vlastně nemůžete vidět. No a mezi nimi je tato pomyslná čára, která se říká anglicky Ella a která se může vlastně posoumat a pod ní teda ten ledovec vlastně ubývá a nad ní jakoby přibývá, je ta akumulační zóna. No a na mapách to poznáte, jako ji můžete odhadnout, kde zhruba tato čára je, protože když se kouknete na, na ty křivky, v té akumulační zóně jsou konkávní, zatímco v té ablační zóně jsou konvexní. No a určit, kde je vlastně tato lajna, je poměrně důležité a zkoumá se to i v minulosti, protože ono to odpovídá zhruba vlastně 0 stupňové izotermě, že pod tím vlastně v té akumulační zóně je pod nulou nebo kolem nuly pod nulou a zatímco v té ablační zóně je v létě nad nulou. A samozřejmě ta Ella se mění podle toho, jaké byly podmínky na Zemi. To znamená, že v minulosti ona byla třeba v nižších polohách, protože ty ledovce prostě dosahovaly, myslím třeba v té době ledové, prostě byly v nižších nadmořských výškách, když to dneska, když ty ledovce ustupují, tak se naopak na mnoha ledovcích posouvá nahoru. A třeba u těch tropických ledovců, které jsem vám ukazovala, tak tam ta Ella už vůbec není. Tam už je jenom ta ablační zóna, ta už vůbec nemá ten ledovec vlastně tu část, která akumuluje tu akumulační zónu. No a jak jsem říkala, tak ledovce se celosvětově monitorují, jsou rozdělené do takových jako 19 sektorů, od prostě ledovců na Novém Zélandě, v Alpách, Skandinávii, tropických ledovců, Antarktidy, Grónska a tak dále. No a když se koukneme vlastně na zprůměrování vlastně všech těch jakoby referenčních ledovců za poslední roky, tak se ukazuje, že ta bilance je opravdu silně negativní všude na světě. Jsou samozřejmě některé ledovce, které poslední roky třeba i přibírají masu, ale je jich relativně málo a ta celosvětová bilance je velice negativní. Ztrácíme ročně 1,2 biliony tun ledu, což je teda 1 bilion je vlastně 10 na 12. Grónsko ztrácí 1 milion tun ledu za minutu. To já si to teda úplně vůbec jako neumím představit. A Alpy ztrátily posledních třeba, jako opravdu ztrácí teďko poměrně hodně, protože to jsou menší ledovce a do roku 2050, což už je jako pomalu za dveřmi, za nějakých 30 let, ztratí polovinu svých ledovců bez ohledu na to prostě, co se stane. Bez ohledu na to, jestli prostě se nám podaří prostě snížit třeba naše emise a podle toho, jestli se nám podaří nebo nepodaří snížit ty emise, tak pokud se nepodaří a budeme pokračovat tím stejným tempem, tak vlastně ty alpské ledovce prakticky zmizí do konce tohoto století. Nějakých 85-90% by mohlo zaniknout. No a ve Švýcarsku a na Islandu pořádají dokonce takové trizny nebo takové smuteční obřady. Už se stalo, že vlastně dva ledovce se s nimi rozloučili, že už prostě úplně zanikly. Tak bude určitě ještě příležitost takových ceremonií se zúčastnit. No a takhle vypadají ty tropické ledovce, ty už jsou opravdu, já nevím, ztratili třeba 90% už teď za těch posledních prostě 60-90 let a během prostě pár desítek let, možná i roků, zmizí úplně. Tím důvodem je oteplení naší planety, ta se oteplila od té průmyslové revoluce o nějaký 1,1 stupeň, třeba v Čechách je to víc, tam je to dvakrát tolik, od 60. let dokonce 2,2 stupně, ale třeba v těch polárních oblastech je to ještě mnohem víc. Třeba ty Špicberky, které my studujeme, tam je to třeba o nějakých 4,5 až 6 stupňů, takže to je opravdu výrazný rozdíl a to má výrazný dopad na to oteplování a na to vlastně na ústup ledovců. A také jsou mnohem častější takové nějaké teplé dny, kdy je třeba opravdu teplé počasí, tropické dny. No a teďko jsem ještě chtěla říct, že opravdu ty ledovce dnes ustupují v důsledku antropogenních změn klimatu, ale není to tak, že vždycky každý ústup ledovce prostě znamená, že se na tom podílel člověk, protože my opravdu víme, že ty ledovce jsou poměrně citlivé na změny klimatu a ustupovaly poměrně výrazně. Tohle je obrázek ze 60. let ze severního Grónska, kdy tam Američané v době jako studené války měli takzvaný Camp Century, který byl jehož cílem, jehož zástěrkou bylo, že je to vědecký výzkum a oni skutečně tam vrtali a navrtali až 1400 metrů vlastně na dno toho grónského ledovce a skutečně ty ledovcové vrty jako zanalyzovali. Ale ta hlavní zástěrka, ale ten hlavní důvod, proč tam byla, byly vojenský. Někoho napadlo, že by bylo fajn tam uložit jaderné hlavice blízko Rusku a chtěli tam uložit asi 600 jaderných hlavic.
tomu ale nedošlo, ale nicméně ty vzorky teda zanalyzovali, ale jeden z těch vzorků úplně ze samého dna, protože to analyzovali glaciologové, tak ty to úplně nezajímalo, tak tam našli nějakou hlínu a nějaké rostliny. Mysleli si, že to tam asi naválo nebo tak. A relativně nedávno, teprve před 2 lety, se objevili, že někdo zašantročil v mrazácích, prostě prošli spoustou zemí, skončili v Dánsku a někdo objevil a skutečně zanalyzoval ty rostliny. A ukázalo se, že v době, kdy ty rostliny tam byly, což může být zhruba někdy před 1,1 miliony let nebo někdy během 1,1 milionu let, ty rostliny skutečně se tam nedostaly jenom tak náhodou. Oni byli vlastně teprve pokrytý tím ledovcem. Oni vlastně z různých izotopů a jako množství dopadajícího kosmického záření zjistili, že oni skutečně byli na povrchu a že ten led tam nebyl. To znamená, že Grónsko pravděpodobně úplně roztáhlo během někdy posledních 1,1 milionu let. Samozřejmě to tání bylo mnohem pomalejší, než co vídáme dnes. Ale to znamená, že prostě ty ledovce jsou opravdu hodně citlivé na ty změny klimatu. A vidíme to i teď. Grónsko se předpokládá, že už je za takovou jakoby hranou takového bodu zvratu. A stejně tak jsou některé třeba ledovce, které vidíme, nacházíme v Antarktidě, které jsou mnohem větší. Tohle je třeba oblast západního ledovcového antarktického štítu. A tam je ledovec, který se hodně sleduje, který se jmenuje Pike, jako Pine Island Glacier, jako prasátko. A on právě dosahuje do moře. No a tam se kvůli jakoby změnám cirkulace mořských proudů dostává taková jako hodně teplá voda, která se dostává blíž kontinentu a ona vlastně to, jakoby to bříško toho prasátka vlastně užírá. A velice rychle tam ustupuje a ukazuje se, že už prostě, že brzo nastanou nějaké ty zvraty a ten vlastně západo antarktický ledovcový štít může vlastně, když dojde k nějakému oteplení té mořské vody o 1,2 stupně, tak vlastně dojde k rozpadu toho západo antarktického ledovcového štítu. Tohle je hrozně těžké modelovat, a protože to nejsou opravdu lineární systémy. Ale je to důležité vlastně to zjišťovat, protože vlastně s ústupem ledovců souvisí spousta rizik. Jsou to hlavně rizika pro lidi, kteří žijí v jejich blízkosti. Ledovce dochází třeba k sesuvům půdy nebo k častějším lavinám, to vidíme my třeba na Špicberkách, dochází k tomu, že se vytváří taková nestabilní jezera z té vody, která se tam naakumuluje. A nebo naopak jsou sucha nebo záplavy a ta sucha způsobí, že je třeba nedostatek pitné vody, nedostatek energie pro lidi, kteří už třeba žijí na nějaké jako hraně a nemají jiné zdroje, které by mohli využít. No a tady to je třeba takový jako landslide vlastně ledovcový, který způsobil prostě úmrtí 200 lidí v Indii a podobných případů slýcháme více. No ale ta největší masa ledu je v těchto dvou ledovcových štítech, té Grónsku a v Antarktidě. A ty samozřejmě, kdyby roztály, tak to zvedne mořskou hladinu. Jak říkám, to se těžko modeluje, protože prostě to otávání nedochází lineárně, ale kdyby otálo celé Grónsko, tak je tam nějakých 6 až 7 metrů, metrů by se zvedla mořská hladina. To se nepředpokládá v úplně nejbližší době, ale samozřejmě to Grónsko čím dál víc přispívá vlastně k zestupu mořské hladiny. No a Antarktida celá má asi 60 metrů, což to už je jako těžko představitelné, to už by byla opravdu jako mnoho oblastí pod ledem. No a zbytek jenom třeba necelé 2 metry. No a ta mořská hladina se skutečně zvedá a co je spíš takové víc alarmující, je, že ta rychlost vlastně toho zvedání té mořské vody vlastně se neustále zrychluje každým rokem. A mohlo by to dopadnout až třeba takhle. No a já ještě bych vám chtěla ukázat maličko, jak to vypadá pod povrchem ledovce. Pod povrchem ledovce může být voda, můžou tam být jeskyně. A to závisí na tom, jestli je ten ledovec tvořen z takového jako studeného nebo teplého ledu nebo něco mezi tím. Protože když je tam teplý led, to je led, který je vlastně na hranici tání. To je jako, že on má vlastně na hranici tání v závislosti na tlaku, který tam je, tak se tam vytváří takovéhle vzduchové kapsy a vlastně on není úplně přimrzlý k tomu podloží. A takhle to může vypadat. My jsme do takových jeskyní lezli různými trhlinami. A tady vlastně s kolegy ze Speleo Řehák na Špicberkách a zkoumali jsme právě život v těchto podmínkách. A tady vidíte, jak tam jsou vlastně ty vrstvy, jak se jakoby ty vrstvičky toho sedimentu a těch vrstev, které se tam vlastně ukládají a jak ten ledovec, jak se prostě pohybuje, jak to různě transformuje. Samozřejmě tam není vůbec světlo, to jenom tak, jako máme na těch fotkách, že máme systém blesků, který to nasvítil.
Tady to je třeba vprostřed ledovce, to znamená, že nejste na samém dně, ale jste pro jeho prostřed a tam jsou často, tam se třeba dostane voda a vytváří tam takové jakoby kanál, takové vlastně kaňony. Takže tam se můžete potkat, prostě tam bude, může být opravdu jako třeba i velké množství vody v létě. Vidíte tam zase různé takovéhle sedimenty a v těchto těch sedimentech my hledáme život. Tohle je úplně na dně ledovce nějakých 100 metrů. Můžete si být jistí, že tam lidská noha nevkročila a tady už mi nezbývá, než se plazit teda. No a tady to je zrovna třeba pod jedním ledovcem, který není až tak tlustý. A tohle teda není nasvícené a dokonce tam teda prosvětluje světlo přes ten modrý led. Takže to tam vypadá takhle, takhle krásně. A tohle je teda moje jedna nedobrovolná cesta pod ledovec a to je, když jsem spadla do trhliny právě v Ugandě. A tady mě teda kolega přišel zachraňovat. No a když vlastně bychom se podívali i třeba na ten celý jako ledovcový antarktický štít, který teda mimochodem zabírá 99,9% vlastně povrchu té Antarktidy. Takže bychom ho zvedli. On má v té východní části až vlastně skoro 4 kilometry ledu, ale se jakoby a stlačuje to tu zemi dolů, tak pod ním je vlastně kaskáda jezer a řek. Prostě je tam spousta vody a spousta vlastně jezer, která byla objevena až prostě úplně do první nějakých jako 70. let, úplně vlastně radarově a ukázalo se, že jich tam více jak 400 a jsou vzájemně propojené. Je tam skutečně kapalná voda a to je hlavně vlivem vlastně geotermální aktivity samotné země. No a to je jedna z takových jakoby posledních oáz, kde vědci vlastně zkoumají vlastně, co tam žije. Ono to není jednoduché, ono je to strašně logisticky složité se jakoby navrtat do těchto jezer. Navíc se to musí dělat extrémně sterilně, pokud tam existuje nějaký život, tak aby jsme tam nějaký nepřinesli z povrchu. Protože ten život tam je, podařilo se to poprvé Američanům navrtat, ten život je úplně mikrobiální, jsou to bakterie, které nepotřebují světlo, nepotřebují kyslík a které získávají vlastně energii třeba z amoniaku nebo z železa, ze síry a jsou to příbuzné vlastně nějakým jako mořským reliktům. Takže to je jakoby hrozně zajímavé, je to taková poslední takový místo, kde se snažíme jakoby poznat vlastně ty hranice toho života a kde až může být. A ono to má konsekvence nejenom pro to vlastně zkoumání na naší zemi, ale i třeba pro to, jestli existuje život ve vesmíru. Já jsem si tady přidala jako jeden příklad Enceladus, což je takový malinký měsíc Saturnu, jeden z jeho mnoha měsíců, který je takový vlastně ledový svět. On má na sobě několika kilometrovou vrstvu ledu, která na povrchu je asi nějakých minus 190 stupňů, takže opravdu jako poměrně velká zima, mnohem větší než v Antarktidě. Ale pod tím je také zase kapalná voda, pod tím je nějaký oceán. A my víme, když kolem toho proletěla sonda Cassini, tak ukázala, že vlastně z toho oceánu vlastně ta voda vyvěrá skrz vlastně díry v tom ledu a prostě vyvěrá přímo vlastně na povrch. Ten samozřejmě nemá žádnou atmosféru. Takže je otázka, jestli třeba to je vlastně hodně podobné tomu, co nacházíme v té Antarktidě. A my víme, že všude na Zemi, kde jsme našli kapalnou vodu, tak jsme našli život. Takže pokud by mohl existovat někde v naší sluneční soustavě život, tak třeba na nějakých těchto ledových měsících, jako je Enceladus nebo Europa, a třeba by mohl být podobný tomu, který právě nacházíme takhle pod ledovcem. No a to je ode mě všechno a já vám moc děkuju za pozornost. Život, fajn Zlín.